Tak, já tobě potřebuji dát něco, abys mohla kouzlit. Rozkvět života spustí se při sesílání doplně bojovníků z... Ona má jenom obranný kouzla, to mě nebaví. Koně bych jí dal, aby se byla pohyblivější, ale... Ježíš, já jsem četl urozený tupec. No, to jak já. Obří orly, fénixe, draky. Máme orla, máme fénixe, teda máme draka. To mě láká, to mě láká. Ale potřebujeme trošku podpořit. Armáda je silná, si myslím, podpojem jí, aby byla platnější, taky trošku. Dáme rozklid života. Tak. Dobrá. Můžeš toho draka pojmenovat Ferda? Že seš to ty. Takže Ferda. Je to Ferda. Tak. Kam jedem? Sem jedem? Tam už jsou zase ztráty. Tak jo. Ale teď nám to hezky vyšlo, příště to akorát tak chňapnem ten poklad. Gilgalion, jo počkej, já jsem ale ti posílal toho Guderiana tady. Jo, ono bude následovat takhle, nemůžeš ho následovat? Počkej. Ne. Zajímavé, sem mi to vede přes tuhle bránu, ale sem už to vede přes tu druhou bránu. Jako rychlejší přes tuhle bránu, jo. Fakt, že jo. Jedno kolo, druhý kolo, třetí kolo, čtvrtý kolo. Jedno kolo, druhý kolo, třetí kolo, ty kráso. Ten pohyb přes ty brány tady je na palici. Půjdeme sem, protože... Stejně jdeme sem. No, 12 kola si nestihnu. No, nebo už... Kolik? 11. Pojedeme na jich podél pobřeží. Sem. Tady Tomb Kings. Se starají o trpaslíky. Hi. To je asi vše, že? Peníze máme nějaký, můžeme něco stavět. Přijde, že mi ta hra nenabízí možnosti stavění. Teďka teda nemůžeme asi... Můžeme! Je zajímavý, že ta hra mi nenabízí, abych, že můžu stavět. Tohle úplně jako, nevím jestli chci, se mi úplně nevyplatí asi. Zbytečné asi. Zbytečné teď. Ten vír mi tady zavazí. Víre, přestaň vířit, zavazíš mi. Dobrá. Konec kola. No. No, Nagarond vyhlásil válce Kovár, nebo spíš Kovárna vyhlásila Nagarondu. No takže, já vím, že jsem dneska jenom abych pokračoval v tom, co jsem říkal předtím, že jsem dneska takovej jako zmlácený, protože se jsem stával brzo, tak jsem teda rovnou začal jako editovat a rovnou jsem začal dělal nějaký ty videa a sestřihávat to. Natočil jsem dvě videa. Začal jsem tady uklízet, uvařil jsem. A... Jsem z toho takovej KO lehce už. Zvlášť z toho brzkýho stávání, nevím proč, tyjo. Mimochodem už jsi se rozhodl, co bude po Warhammeru? Jako jak po Warhammeru, co bude? Jako myslíš po téhle kampani, nebo jako... Máme automaticky. Docela blbý ztráty. 234 jsme ztratili víc, než když jsem to ovládal. Fuck. Srovnáme to se zemí, tak. Dobrá, musíme se vrátit. Tady to bolí. Tady to hodně bolí, musíme jít pak sem. Ty jsi nám vylevlovala. To je lítající, že jo?
Na stream, jo, na streamu, okej. No. Chtěl jsem Realm Royale, ale že, vzhledem k tomu, že jsem takový jako mrtvej, tak nevím úplně, ale asi jo. Mě to začalo fakt bavit. Navigating. To už můžeš možná vzít touhle bránou, kamaráde. Tak, Guardian of the Phoenix Crown. Kde je ten Nagrár, to je tady. To je tady. Dobrá. Prince of Elfone. Taky. Defender of the Everqueen. Dobrá. Can I offer assistance? Dobrá. Sailing on. Hello. Jinak jako úplně nevím, co bych dával za hru. Rimworld bude zítra teda, ten bude přímo od 5, zase takhle od začátku. Takže to dáme zítra a pak pravděpodobně zase Realm Royale, prostě mě to, my jsme čtvrtí v síle, my jsme měli ztráty velký. Boj, to jsem přesně chtěl. Nám to zhorší vztahy, ale s Ivres. Jo, oni jsou druzí. Auč. Já dostanu minus 40, myslím, že za tu konfederaci, ne? Nebo něco. Asi jo. Ale jiný způsob, jak získat území, nemáme. A my získáme tady 3. A tady 3. Nice. Zkusíme to. No, možná nebudou k tomu nakloněni. Ne, nejsou. Time is not right. OK. Čas prostě není. Zrovna teďka. Mortal? Jsem stejný elf jako ty. Ty. Lezeme nahoru? Lezeme mírně nahoru. Já si to chci pojistit, já si utratím vliv. 44. Za 8. Tak. Takže tak. Co ale udělám s těma frakcemi, těmahle dvou mám? Loternem a Ivres, to fakt netuším. Jo, vidíte, já jsem chtěl ještě to. Ale to udělám zítra, jsem si chtěl upíct cookies. Přidat se do války proti pirátům? Ne. Děkuji pěkně, ne, protože s nima obchoduju. Nepřipravím se o příjmy. Kvůli tobě, která se mnou ani nechce šít do konfederace. Čůzo. Co potřebuju? Mám. Cukr nemám. Já udělám zítra. Realm Royale dobrý, no. Je to dobrý. Jen je potřeba to, nechci říct jako správně hrát, to je takový jako blbý, ale je potřeba uvědomit si, jak to hrát, nebo jak ta hra funguje, a že není trošku úplně stejná jako, že není stejná jako jiný hry, jmenovaně Fortnite a PUBG. Ona, já bych teda vůbec ten žánr Battle Royale rozdělil na dvě kategorie, a to jakože možná jako realistický v úvozovkách samozřejmě. Kam by spadal PUBG, Mavericks, Ring of Elysium a tak dále. A pak jakože pohádkový nebo kreslený, nebo to je, ono to všechno to zní jako tak posměšně, ale úplně nevím, jak jinak to nazvat.
a tam by patřil Fortnite a Realm Royale a možná nějaký další, ale nevím, už se v tom tolik zase neorientuju. Ten žánr už je tak přesycený, jako podobně jako před já nevím, dvouma rokama byly moby. Moba, ty hry byly taky strašně, těch bylo strašně moc, takže Battle Royale je nová moba. Těch her vzniká spousta. Bude jich vznikat ještě do konce roku spousta. Spousta jich zanikne, po spoustě neštěkne ani pes. A to je samozřejmě v pořádku. On se ten trh sám by to vyčistí. Není potřeba hejtovat něco nebo zbytečně jako úplně. Nevím, tomu jsem nikdy nepřišel na chuť nějak. Hejtovat, ne, jenom Fortnite, ne, jenom PUBG, ne, jenom Realm Royale, ne. Ježišmarja, každá hra má něco do sebe. A ty hry, ono paradoxně vlastně vznikne Battle Royale mezi Battle Royale hrama, protože jich vznikne tolik, že ty hry mezi sebou budou zápasit o tu hráčskou základnu. A vlastně pak to skončí tak, že zůstane jenom těch pár her, jo, zůstane Fortnite, určitě, PUBG, nevím, vypadá to, že vývojáři dělají všechno pro to, aby tu hru zabili, aby si odehnali všechny hráče, protože mi přijde, že jim neustále klesá hráčská základna, protože prostě ten vývoj je pomalej, není přizpůsobivý požadavkům hráčů a tak dále. Možná zůstane Realm Royale, to se uvidí v následujících měsících. Objeví se další, bude vycházet Mavericks, teď se čím dál tím víc objevuje Ring of Elysium, těžko říct. Ale třeba Realm Royale mě zaujal právě tím, že tam jsou ty schopnosti, ty ability a že ta hra je v podstatě, jakoby, kdybych to chtěl shrnout, jak to hrát, tak ta mapa je malá, takže ty vlastně ta mapa je malá, jsou tam ty kovárny kolem, které jsou v nějakých větších vesnicích a do kterých samozřejmě padají hráči, takže není to jako v případě plácnů PUBG nebo Fortniteu, kdy máte sice nějaký oblíbený místa, kam, nebo populární místa, kam se hodně seskakuje, ale nemusí tomu tak být, jo, třeba plácnu, v počínkách se skočí, já nevím, 10 lidí a nad školou se skočí 20 lidí, ale pak máte taky jako dobrý místa, kam se skočí třeba jenom 2 lidi. Tady máte ty místa rozděleny na ty místa, kde jsou ty kovárny a vždycky jak letí ta vzducholoď, tak do každého toho místa, ke každý té kovárně prostě se skočí 10-15 lidí. Takže to tak nějak jako už při tom seskoku rozdělený, že ty jednotlivé oblasti jsou fakt obsazený, takže ten počáteční ta počáteční fáze je strašně rychlá, proto už během pár minut z 85 hráčů zbyde pouze třeba nějakých 40. Že se tam všichni povraždějí u těch kováren. No a ty vlastně pak pozbíráš všechny ty věci, co jsou lepší, než ty máš. To, co nepotřebuješ, tak to rozložíš, disenchantneš na ty shardy. A ty shardy pak použiješ v té kovárně na vykování nějakých speciálních věcí. Legendárních zbraní, legendárních zbrojí, legendárních schopností, lektvarů na životy a na zbroj. A až máš, samozřejmě jakoby ideální je mít všech co nejvíce legendárních věcí, jo. Určitě to chce legendární zbraň.
netvrdím, že se bez toho nedá vyhrát, ale hrozně to pomůže. Určitě to chce pár kousků legendární zbroje, takže prostě jedeš od kovárny ke kovárně, protože v každý té kovárně můžeš udělat pět věcí, jednu zbroj, jednu zbraň, jednu abilitu a dva lektvary, že jo, život a zbroj. A zbraň máš jenom jednu legendární pro každou tu klasu, takže to už nepotřebuješ, ale pokud chceš další zbroje legendární, tak musíš obět víc kováren, čtyři celkem, protože máš čtyři kousky zbroje. Takže v podstatě tvým cílem je co nejvíc se zlegendárnit, vybavit se. A pak se jede v podstatě na top 10. Ta středová fáze je taková mrtvá. Ten začátek je tady v téhle hře strašně brutální. Tam se bojuje, tam spousta lidí nepřežije tu počáteční fázi. A hubový vývar si dáme, mňam. Středová fáze je docela klidná. Ve smyslu, jakoby, ono se to pak kumuluje kolem těch kováren, jo, že všichni si kovají ty věci a teď jak se ten kruh zmenšuje, tak lidi jezdí ke stejným kovárnám a tam se, kdy budeš končit, nevím, tak za dvě hodiny, možná, těžko říct, nevím, až budu končit, tak budu končit. A tam se to kumuluje v těch kovárnách, takže to jsou taky místa. Jak to, že nemám? To, že se neuzdravuju. Já se potřebuji uzdravit. Jdeme se vylodit. Než zautočíme na tohohle joudu. No a pak máš poslední fázi, že jo, řekněme top 10. A ta je... Jo, my jsme s tím ve válce, OK. Your will is done for the Ever Queen. Ta hudba se změnila úplně. Jak když ve WoWku přejdete ze zóny do zóny, tak najednou zásadní změna hudby. Nagrar, to je malá. Ale má hradby. Musíme prvé zničit tu archu a pak až dobít Nagrar, protože ta archa tomu Nagraru poskytne obranu. No a pak máš tu poslední fázi, kde je třeba nějakých top 10 lidí a to je hodně zajímavý, jako ve smyslu, že... stromák. Že je to pomalý. Odemyká technologii. Je to pomalý a... je to strašně jakoby napínavý, protože... Víceméně stačí dva zásahy, tři zásahy a je po tobě, jo, z legendární zbraně, z některý, třeba z luku. Hunter, to tam je, tak má luk. A dva zásahy do hlavy a myslím si, že je po tobě. Takže člověk musí tak nějak jako dost opatrně... Víte co, musí docela opatrně našlapovat a... snažit se příliš nějakým způsobem nevykukovat, proto v těch posledních fázích ty lidi nic stavit ještě nebudeme, až pak, až si to rozvrhnu, co kde bude. Ty lidi moc jakoby nevykukujou, jo? Trvá to strašně dlouho, těch posledních top, já nevím, 10-5 lidí. Oni navíc mám takový pocit, ty hitboxy v té hře ještě úplně nejsou takový jako, ještě nejsou úplně. A Guderian se, jsem myslím zapomněl jet, shite. Ty hitboxy ještě nejsou takový úplně přesný, takže občas člověk dostává zásahy, který by dostávat neměl. Možná to není hitboxama, možná to je jenom komunikací serveru, nevím, těžko říct. Ale ta hra má mnohé navíc oproti jiným hrám tohohle žánru. Ten Parchant to tady zabírá. Parchant, to je Žibaba. To je Žibaba. A třeba už jenom ty klasy, to se mi líbí. Já, hlavně, že si tam každý vybere něco, co mu třeba vyhovuje víc, míň, mě třeba absolutně nevyhovuje. Warrior mě třeba nevyhovuje. Nebo nevyhovuje. Warrior mi nevyhovuje, to jsem zjistil. Ale
nemoc. Ten Injurier je takový hodně specifický, ta jeho legendární zbraň, ten granátomet, je takový docela... si říkám úplně, že to není... ideální. My potřebujeme zase ten vliv. Přepichový bál. Asi nepotřebujeme. To... 1500 za přepichový bal, 28 vlivů, jasně, berem. Protože potřebujeme, budeme verbovat nějaký ty, nějaký nový hrdiny. Jo, ale strašně mi třeba vyhovuje hraní za Huntera, který si myslím, že je nejsilnější asi postavou zatím, kvůli té zbrani a té schopnosti jeho speciální a tomu kotoulu, protože má rychlej cooldown a mák je super. Co si tady dáme? Na Realm Royale se ti nejvíc líbí ty kovárny a disenchantování s kováním. Jo, to je super, to se mi taky moc líbí. Co mi líbí, jak to budou přidávat do Battlefieldu a Call of Duty, to je fakt skvělý. Druhá světová. A tohle je fakt smíchu. Jo, no, tak ono celkově ten Battlefield je hodně k smíchu, že jo. Toho radši úplně asi nebudu ani zabředávat do toho jejich... Jsou ve válce? Jsou ve válce, oni mě zabijou. I když úplně mi to asi neto... Leme se, oni kdyby na něj zautočili. Jsou slabí. Ale i tak by to mohlo udělat. Oni se jim doplňujou. Fuck me. Uvidíme. Jak se to tam vyvrbí. Že bych jí zkusil vyhmátnout a zabít. Příznivé větry. Gilgalion, počkej, Guderian. Z tebou už jsem jel, ok. To nám zdrhá a je z dosahu, takže bychom mohli zautočit. No mercy. The Asser follows strength. Za 6 kol. 6 kol je docela fajn, pokud tady nemá armádu. Pokud tady má armádu, tak asi odjedeme. Dobrá. To asi všechno. Burden of the Shadowlands. I will hear your plea. Nechcete? Lowak forbids us. Nechcete? Tak si trhněte. Tak nazdar bazar. My to chtějí vybudovat třetí armádu. Blíží se druhý rituál. Koukám, že Ježibaba tam obléhá. Poslední výspu Agholu. Oni teďka v Realm Royale hodně byl patch velký, který se snažil vyvážit nějaký věci, nevím jestli úplně ku prospěchu, on to je vždycky těžký, vyvážit něco tak, aby to bylo vybalancovaný a upřímně ve hře jako Battle Royale je to hodně jako zbytečný se snažit vyvážit. Se snažit vyvážit jakoby tu hru. Protože o tom to Battle Royale je, že to není vyvážený, že jo? Že někdo najde brokovnici a někdo najde pánvičku. O tom to vždycky bylo a o tom to vždycky bude a mělo by o tom být, a ne že bude pár dětí brečet na fórech, že on našel sniperku a já měl jenom pistolku. No tak.
Tak jako hold, měl štěstí, ty ne, no tak příště to bude naopak. A protože se mi zdá, že oni zvedli i ty, že oni zvedli i množství věcí, které vypadává z truhel, teďka tam z většiny truhel vypadává zbraň. Mně se stalo třeba v těch prvních dnech, kdy jsem to hrál, že jsem vůbec nenašel zbraň, že jo? Což jako, proč ne? Může se stát, může být. No to není nic špatného, že jo? Tohle potřebuju za 12. Takže jedno místo tady musíme nechat. A odemknout. Exotický zvířata nám dělají co? Tohle? Tohle. Náklady na udržování pro draky, náklady na verbování pro draky. A chci tady stavět opravdu ty? Co jinýho? Nic jinýho asi nepotřebuju. He, tohle potřebuju. Šajt. Tak jo. Tak nic, tak náklady na draky snižovat nebudeme. Možná někdy jindy. A dobrá. Harganet. Za to hraje Ježibaba vlastně, že jo. Harganet. Krvavá pouť mi vyhlásila válku. A Ghol byl zničen, takže Ježibaba dobila sídlo. My bychom mohli dobít Ježibabu. Věk objevů. Všichni majitelé větších přístavů o sobě vzájemně vidí skrze diplomaci. Ne? Tak ne. My tady nemáme větší přístav. No my nemáme v podstatě větší přístav, že jo? Pokud jako myslejí tohle, nevím. Teď je důležitý tohle, protože tady máme Ježibábu, která si doplňuje. My si vezmeme poklad zatím. Isha, to víš, jo. Isha je s tebou. Isha. A co jsem ti chtěl dát předtím, sakryš? Tohle, že jo. Jasný. Greetings, Matlan. Asi zautočíme, no. Asi určitě. Ježibába nemá plnou armádu. A mohla by tak. Jak to, že mám... Zrada, jak to, že mám ztráty, když obléhám, to tady nikdy nebylo? No, tak to jako úplně se mi nelíbí tohle. Kolik je tam? Že bez nákazy. Sněhu ledu. Nám vadí sníh a led. My jsme ale fajnovky. Dobrý. Doufám, že nemá nějakou druhou armádu někde. Pravděpodobně má. A bude nás to hodně bolet. Hodně nás to bude bolet. Harganet. Jsme silnější než Harganet. Takže možná nemá někde nějakou velkou armádu. Když ta jeho druhá má jenom 16 regimentů a musíme někde ještě nějakou aspoň třeba 10 regimentovou nebo něco. Což by bohatě stačilo na to, aby nás porazil při tom obléhání. Jo, a je, už se tam někdo blíží. A to není dobrý. To není dobrý tohle. Verora. No, to je hodně špatný. To je hodně špatný, to jsme pěkně, víte kde. My musíme zrušit obléhání.
to není to, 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 to. Zruší to bléhání. Tak, vyrážíme zpátky. Jo, akorát my nemůžeme na moře. Protože nás blokuje ten kruh. Nás blokuje ten kruh toho města. Geniální. Geniální, opravdu geniální. My jsme mohli aspoň Shagrat zničit, vyplenit třeba. A Dagrod, bychom mohli, záleží jak tahle armáda. Pomalý pohyb. Kni palác už tam má armádu, to je 6 regimentů. Ona má 16, takže má 22. To je docela nemilé. A má dvě hrdinky ještě, Boudica a Eve. Evelyn, OK. Tyhle jednotky úplně neznám, oni jsou docela silný, ale zbroj mají velice slabou. A Bůh ví, co má tady. 22 regimentů, včetně hrdinů. Queen of Avalon. Jako úplně si tím nejsem jistý. Úplně si tím jistý nejsem. Asi riskovat nebudeme. My si zatím asi vezmeme Albion, když už jsme ve válce. Tak. Tohle zdá se být jasné. To battle. Vyplníme a pak srovnáme se zemí. Nevím, jestli má cenu jí plítvat bot na oře. A jestli pak nedát rovnou orla. Jako lítající oře, to je určitě. Nebo to není lítající. Má křídílka, bude lítající. Nevím, dáme. Podpoříme ještě. Tak. Bodíky. Do kouzel, ať mi kouzlí holka taky trochu. A velení nám trošku zlepšíš. Výborně. Můžeme změnit ještě? Nemůžeme už nic změnit. Poklady. Jeden poklad. Druhý poklad. Výborně. Oltář rohaté krysy. Čí to asi bude město? Ale scroll. Přemýšlel jsem si, že si zahraju jen tak pro sebe kampaň za Skaveny za scrollka. A nakonec jsem teda vybral tu říši, ale lákal mě i scroll. Deset tisíc jsme nějak úplně jsem tady nepostřehl. Nice. Tak. Máme peněz, haleďte se, tady nic. Tady můžeme tohle, výborně, to chci. Za 12 a stromáka za 8, tak tady čekáme, že jo, s tím, co uděláme, tady můžeme, bum, proč ne, co chci tady, jo, ne, to chci v tom, že jo, to chci tady, oni mají tam special budovu. Zajiště posádku, ona zajiště jenom posádku, ale tak ono by bylo příhodné, abych to tady mohl i verbovat, že? Asi, ty jednotky.
Jasný. Se hodí k tomu. Tak. Nějaký brány můžeme vylepšit. Máme 3 brány, orlí, jednorožců a fénixů. Žádnou z nich vylepšit nemůžeme. Tady je to tak nějak všechno vylepšený. Co tady můžeme vylepšit? Tohle asi. Hele, když máme ty peníze, tak to uděláme, jako proč ne, pak peníze mít nebudeme a nebudeme to moc udělat. A naposledy ještě zkusíme tohle. Nechtěj, tak to zkusíme jinak. I? Tak. To je teda, to je teda protinávrh. To je teda protinávrh, tak ti zkusíme dát víc. Ty parchante! Co tím dalším? Can I offer assistance? Behold the Phoenix Court, Tyrion, sons of Alf One. What brings you here? Samozřejmě nic nechcete, že? Můžeme jít. Hele, Dunova království jsme objevili. Okay. Výbordelně, výbordelně. Nechceš mi máme tak, jak to, že ty vznešení elfové mají tak dobrý vztahy s Tomb Kings? Mě zajímalo, na jakém základě. To mají určitě nějak dohodou natočení. Nechtěj, dobře, tak někdy příště. OK, mějte se hezky, čau.